I během prvního měsíce roku 2016 můžete zavítat do Hradeckého Klicperova divadla. Například 16. ledna na představení Jedlíci čokolády a Velkou mořskou vílu. Richarda III. uvede Klicperovo divadlo 19. ledna a představení Český les 20. ledna. Bližší informace najdete na www.klicperovodivadlo.cz 23. ledna se v kongresovém centru Aldis uskuteční Královéhradecký městský ples, tentokrát s podtitulem Ples císaře Františka Josefa I., který se dotkne 150. výročí bitvy u Hradce Králové. Těšit se můžete na bohatý program a na vystoupení Filharmonie Hradec Králové, Daši, kapely Žlutý pes a mnohé další. Dancefloor a tak je jednou z nejprestižnějších tanečních událostí v České republice. Událost je zaměřena na všechny aspekty streetového tance a účastní se jí kompletní špička této kultury z Čech a také Slovenska. V porotě usednou zahraniční taneční ikony z USA, Francie, Nizozemí a další zemí. Dancefloor a tak se uskuteční v kongresovém centru Aldis 24. ledna.